Najdi si klidné a pohodlné místo. Otevři si okno, sedni si nebo se lehni a pak pomalu zavři oči. Přenes pozornost ke svému dechu. Soustřeď se na každý tvůj nádech i výdech. Vnímej, jak je to uklidňující. Jen tak být. Soustředit se na to, jak se ti zvedá hrudník s nádechem nahoru a s výdechem klesá dolů. Vnímej, že dech má svou frekvenci, rytmus i hloubku. S každým nádechem také přichází klid a uvolnění. S výdechem se tělo zbavuje tíhy starostí všedního dne. Nyní přenes svou pozornost ke svým představám. Představ si svou vizi, které chceš dosáhnout v tradingu. Představ si svůj úspěch, výsledky a to, co chceš, aby se ti v rámci tradingu stalo skutečností. Začni s něčím malým, uvěřitelným. Postupem času, jak se budeš stávat mistrem a uvidíš výsledky svého snažení, můžeš své nároky zvyšovat. Představ si svou finanční svobodu a nezávislost. Představ si svůj život, po kterém toužíš. Pozoruj detaily, vnímej zvuky, vůně i barvy.
Aby z takových výsledků dosahoval, je potřeba víc než jen představa. Jak bylo řečeno, sny bez činů budou vždy jen sny. Představ si proto teď sám sebe, jak sedíš na místě, kde pracuješ. Ať je to tvoje místo, které máš teď, nebo tvé vysněné, a vnímej sebe jako člověka, který je odhodlaný dosáhnout svých snů. Člověk, kterým jsi, je disciplinovaný, silný, odhodlaný a ochotný učit se a následovat plán, který tě dovede k tvému vysněnému cíli. Jaký plán jako tento člověk následuješ? Představ si ho před očima. Vnímej svůj plán. Vnímej sebe, že jsi vytrvalý, trpělivý a následuješ vše, co máš, abys dosáhl svých úspěchů. Zaměř se na víru v proces. Vidíš se, jak se plně angažuješ v tom, co děláš. S jasným vědomím, že každý krok má svůj význam. Představ si, jak odoláváš pokušení obejít svůj plán. Odoláváš pokušení urychlit proces nebo porušovat pravidla kvůli tvé netrpělivosti. Místo toho vnímej, že věříš, že každý aspekt tvé strategie je důležitý. Každý krok je přesně naplánovaný a má své místo v celém procesu. Jsi trpělivý, víš, že všechno má svůj čas a jednou všechno zapadne na své místo. Vidíš sám sebe, jak dodržuješ všechny kroky tvého plánu a to se vyplácí. Vedeš si čím dál líp. Jsi pokorný a umíš se usměrnit. Umíš usměrnit svoje ego. Vnímáš trading jako cestu a proces.
Vnímáš, že k tomu, abys byl dobrým ve svém oboru, abys byl mistrem, potřebuješ se naučit ovládat své emoce. Potřebuješ mít pod kontrolou své představy a očekávání. Představ si, jak si v čase osvojuješ schopnosti, které potřebuješ pro trading. Jak zdokonaluješ své dovednosti. Vnímej proces učení, jak postupně přijímáš nové informace a jak se tvoje schopnosti vyvíjejí. Cítíš radost a hrdost z každého úspěchu, ze své vytrvalosti a trpělivosti. Vidíš, jak ti všechny tvé kroky přináší výsledky, které jsou ještě lepší, než jsi představoval. A nyní se zavaž, že všechno, co jsi teď v meditaci představil, budeš dodržovat. Dej slib sám sobě, že se podle toho všeho budeš řídit. Dej si 1 rok, že zkusíš dělat vše podle postupu. Nic nebudeš urychlovat, nebudeš pospíchat a budeš věřit v proces. A teprve po roce zhodnoť, kam ses dostal. Až budeš připravený, pomalu se navrať z meditace do místa, kde se nacházíš. Pomalu otevři oči a neustále měj na mysli, co ses tady slíbil. A proto, aby ses to připomněl, se nezapomeň k této meditaci vracet opakovaně. Jenom tak si zajistíš trvalé výsledky.